Tak já vás vítám, trošičku tedy opožděně dneska, chtěla jsem vysílat v půl, ale představte si, byla jsem připravená, tak nějak jsem si řekla fajn, akorát to stíhám, teď jsem šupky dubky ho nepřelítla k Facebooku a Facebook hajzlík mě nechtěl vůbec pustit do účtu, protože oni teďko nějak mění, teda Meta vlastně mě nechtěla pustit do účtu, protože oni mění nějak zabezpečení ten systém, takže musela jsem si tam prostě nastavit zabezpečení, nechat si zaslat ověřovací kódy a kde si, co si, a to mi zabralo fakt jako asi 10 minut. A ještě mi ani nechtěli přijít ty kódy, ale dobrý, už vysílám, takže aspoň tak pozdě, ale přece. Tak, takže teď tady čaj o 5, 3/4 hodiny po 5, ale víte co? Britové většinou stejně až tak nejdřív touhle dobou začínají přicházet z práce domů, takže čaj o 5 podle mě už je to trošičku hudbou minulosti. A my se teďko popovídáme o tom, co a jak. Jo, dobrý, koukám na to. Takže popovídáme si o tom, co se děje v Británii. Takže, mám tady pěkně v notisku všechno napsané, protože je toho docela dost. Takže za prvé, asi jsem vám už říkala nebo psala na sociální sítě, co tento týden se dělo. Britové chtějí ukončit pandemii. Proč chtějí Britové ukončit pandemii a jak? Tak vzhledem k tomu, že v podstatě Britové začali jako první očkovat, tak vlastně dělají tu strategii a tak, tak vlastně v podstatě mají většinu lidí proočkovanou a teďko, jak se očkovala ta třetí dávka, tak se víceméně zjistilo, že moc lidí vlastně jako úplně na ní nechodí. Jo. Takže, nebo přišlo docela dost, ale nepřišlo tolik, jak si prostě představovali. A už je prostě vidět, že hodně lidí, co má druhou dvě dávky, tak už na tu třetí moc nechce. A takže víte co, zatím to moc jako nevypadá. No a co se týče dalšího, tak třetí dávka, jo, a zároveň, jak jsem vám minule říkala, že testy jsou zadarmo, tak teď si to spočítali a zjistili samozřejmě, že očkování, testy, všechno, že to hodně stojí. Takže testování vlastně nebude zadarmo, nebo jenom pro vybrané skupiny. A očkování vlastně budou se zavírat teda velká očkovací centra a už se bude očkovat nikoli plošně, ale jenom vybrané skupiny, to znamená ty takzvané, které se potřebují chránit, což teda měl být plán tak jako původně, že pak se nám to zvrtlo. Začali jsme očkovat každého, koho jsme potkali. A teď se samozřejmě reviduje, zdali co a jak. No. Zajímavostí ale je, a to mi přijde jako docela hodně zvláštní, aby řekla pravdu. Tak jak jsem vám minule říkala, já třeba vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Minule, jak jsem vám říkala, že v podstatě funguje taková, jako zafungovala kampaň. Zafungovala ta kampaň, že jo, že vlastně poslala vláda 30 milionů dopisů lidem, oslovila je, aby se nechali očkovat starších 18 let. No a vlastně nakonec se přihlásila půlka, teda 15 milionů, na těch 15 milionů tedy prý nakonec dorazila jenom zase polovina, teda je oko nějak plus minus 7 milionů. Jako je pravdou, že to posílali nějak před Vánocema, že během nějakých 14 dnů nebo dvou, tří týdnů opravdu jako teda i těch 7 milionů naočkovat lidí bych řekla, že jako je, jako, což je číslo, myslím si, za který by jako britští, jako čeští někteří nadšenci do vakcín jako byli šťastní, že jo. Nicméně tady to takhle bylo, ale to je zajímavé, že ačkoliv toto vlastně říkal Boris Johnson na tiskovce a tak tato čísla, tak když jste se podívali na jako konzervativce, tak mi tam prostě u konzervativců mi tam normálně vyskakovala reklama. A jak je to jakoby skvělý, jak v podstatě to všechno jako funguje. A úplně prostě jako nadšeně. Já totiž nevím teďko, jestli jsem live nebo ne, protože mě to tady ten Facebook dneska nějak blbne. No, takže já jsem ukončila, teda aspoň doufám, ten předchozí podivný jako stream. A teďko teda dělám dvojku stream, protože nevím, proč teda Facebook mě
jakoby zamrazil se, jo, ale on mě teda vysílal, takže to, co jsem říkala, jste slyšeli, takže prosím vás, pokud se díváte teďko, tak já teda budu navazovat to, co jsem říkala před chviličkou, než mě prostě Facebook vyhodil. Asi to teda nebylo nic osobního, je to ta jejich nová autorizační forma dvoufázová nebo co prapodivná. Takže navazuju, jo. Takže kdo byste se teď dívali na video a potřebovali byste vědět, co jsem říkala předtím, tak se podívejte. Mluvila jsem teda jenom zkráceně o tom, o absurditě kolem, nebo o tom, jak Britové chtějí tedy ukončit pandemii a že už tedy shodnu to jenom krátce, prostě budou se zavírat očkovací centra, bude se, už nebude zadarmo testování, bude jenom vlastně pro vybrané skupiny a tak dál. A zároveň budou se očkovat už jenom takzvaně, jak se tomu říká, skupiny obyvatel, kteří se mají ochránit. A to, co se podle mě mělo dělat celou pandemii, ale budiš. A testovat vlastně už by se taky v podstatě moc nemělo. Nutno znova přiznat, že tady se nepotřebují testy v podstatě, kam se potřebují testy, akorát do nočních klubů a na nějaký velký akce, ale jinak v podstatě vlastně nikam nepotřebujete, k masérce si zajdete, ke kadeřníkovi bez testu nebo do hospody a tak dále. Takže vlastně tady to není nějaký velký big deal. Takže jako jak jsem právě minule říkala, že ty testy jsou zadarmo, tak opravdu jako fakt... Fakt to bylo, že prostě nám poslali 7 testů zadarmo domů, ještě i s poštovným zadarmo a mohli jste si po ně požádat každý den, jo, takže to bylo neuvěřitelné vyhazování až peněz, jo, kolikrát jsem si říkala, takže je to logický. No a prostě podle čeho jsem řekl, že se budeme učit žít s pandemí. A toto samozřejmě není kupodí politické rozhodnutí, ale řekli to vědci v Česku, co koukám, tak taky už jsou v podstatě všichni nakažený omikronem a taky už se to tam mění, když teda jako mě docela pobavilo, že česká vláda asi plánuje, aby nakažená sestřička s pozitivním testem ošetřovala člověka, který potom od ní půjde a když je očkovaný, tak si půjde sednout do hospody a když není očkovaný, tak si nepůjde sednout do hospody. Jak se pak budou dělat to trasování? Jak se bude vysvětlovat jako trasování? To někdo přijde a řekne, no ale já jsem se setkala s nakaženou sestřičkou a ona vlastně v rámci toho jako může do práce, tak jako ty lidi, co třeba se sestřičkou nebo já nevím, s někým, tak ty nepůjdou do tykáte, nebo jak to budou v Česku dělat, to mě fakt jako zajímá, jo. To jako, jsem myslela, že ta minulá vláda dělala vtipný opatření, ale jako tohle ta ještě vtipnější, tak jako takhle, jako v podstatě klidně to ukončeme, jo, klidně to hoďme prostě, jak teda už říkají, že to je ta covid chřipka, klidně to hoďme do toho módu, není problém. Ale jako tak to teda nechme pro všechny, jo. Přece nemůžou některý chodit pozitivní a některý ne, jo. Tak chodíme pozitivní, ani nevíme, že jo, s kolika bakteriemi a virama jinýma chodíme někam, takže jako prostě ho to hodíme zpátky do toho módu, jaký byl před pandemí, jo. Takže prostě hotovo 20, ale takže to mě nevadí, ale to už nebude ani dělení společnosti na očkovaný, neočkovaný, ale na některý nakažený, co můžou chodit všude, a nenakažený, co všude. A co ty, co přijedou, je, jako jo, tak jak se bude vysvětlovat, že prostě lidi musí letět s testem, tak čemu jim je, tak jako bude se vidět, že jsou nakažený, tak nemůžou přiletět domů, ale sestřička zdravotní je pak může ošetřit. To jsem nepochopila. Ale dobrý, to nevadí, třeba jednoho dne se zjistí, že zatím byl nějaký jako, že to by mě bylo na nějaké vyšší inteligenční úrovni a tak je pravda, že to sleduju tady odsud, takže asi nevím, jo. Nicméně, každopádně, budu pokračovat dál. Takže Britové chtějí pandemii ukončit a myslím, že v průběhu asi 2 měsíců na to chtějí takhle najet, nebo dokonce snad jednoho, se kolem toho trošku dohadujou. Hlavní je, že v tomhle tom konečně totiž začali házet fintu do žita vědci a prostě už mají taky dost té pandemie, už ji chtějí ukončit, takže se vymýšlejí nenápadný důvody, jak ji rychle ukončit. Naštěstí.
Třeba teď se šíří hodně video, který, když byl ministr zdravotnictví v King's College nemocnici tady v Londýně, tak mu tam jeden lékař, který sloužil celou pandemii na jipce, anesteziolog, něco jako Lukáš Poropolet český, to jsou zajímavý ti anesteziologové, tak je také neočkovaný a on právě opravdu šel na férovku a normálně, když ten jako přišel se podívat minister zdravotnictví, jak tady savít, jak tady dělají, jak zvládají tu pandemii, ty nemocnice a tak. A teď mu prostě, jako vlastně ten lékař mu prostě řekl, že ale začal mu vysvětlovat, proč se neočkoval a proč se neočkují. A je to proto, že oni chtějí, aby se, myslím, dopřesně naočkoval veškerý zdravotnický personál, jako že by to bylo, že jediná profese by to měly jako povinný. A oni mu prostě začali říkat tím kolik s nemocnici a odbory a i ten ředitel se za ně postavil, že prostě se někteří nechtějí, že mají k tomu jako důvody, co si myslí o vakcinaci a tak dál. A je z toho teď docela po fírum, protože už jakoby najednou ti lékaři a vědci, kteří prostě byli předtím umlčováni během té pandemie, tak najednou už prostě umlčováni anebo ani nemluvili, protože se třeba báli reakcí anebo viděli, co se dělá s těma, který promluví a mají jiný názor, než je názor, už se na ně nedá říct názor strany lidí, ale prostě nějaký obecně uznaný na nějaké vyšší úrovni, tak najednou přichází ke slovu a začíná to být zajímavý a řekla, že to je konec pandemie, když zapadám za tedy konečně ty lidi už jsou slyšený a musí se prostě poslouchat. Takže jsou to věci, jsou to lidi, kteří se starali prostě i o covidový pacienty, takže zapadám za ty dary. A samozřejmě, jako ne, že bych chtěla projít proti očkování, ale prostě tady jde opravdu o to, že prostě ty zdravotníci některý skutečně, když nechtějí a hlavně jako pokud někdo dělá celou pandemii na jipce, tak buď už jsou promořený, anebo ne, a tak je asi na nich, ne. Jako jestli já teď jako před omikronem utíkat, chránit se, brečet, očkovat se, proč by to někdo dělal, totiž je to zbytečný. Ten omikron třeba tady v Británii, ten už prostě nadechnete se a už ho máte. Samozřejmě kromě mě, já nebudu nikdy pozitivní na covid, já mám smůlu, nebo štěstí, teda chci říct, ale jako prostě, já jsem nějak zase u pandemii toho uličníka nechytla, ale uvidíme, blíží se nám mimochodem nový rok, 1. února a tady budou velký oslavy v Soho a teď je hrozně zajímavý vždycky vidět, jako vždycky teď, když jdu v Soho, tak jak je tam hrozně narváno, už zase, nebo hrozně, hodně podobně jako před pandemií. Samozřejmě ten turismus je menší, takže jako v centru Londýna je hodně lidí, ale jsem tam i nějaký turisti, ale zdaleka ne úplně tolik, ale pořád je to narvaný, jo. A v tom Soho prostě už najednou je to, když si vzpomenu, jaký to bylo v Soho před těma 2 lety, v tom roce 2019, tak opravdu v tom lednu fakt se vylidňovalo Soho, lidi se tam báli chodit. A jako začali obcházet zdaleka Číňany a v únoru prostě už to začalo být docela to a v březnu prostě nekročila do Soho jako živá noha. A samozřejmě vodě byly na pokraji takové šilenství prostě, protože ne, jako ty podniky, že jo. Takže a teďko je to úplně jako jiný za 2 roky po pandemii. Taky se tomu přestalo říkat čínská chřipka, možná protože začínají se dávat různé informace, tak lidi přemýšlejí co a jak, že jo. Takže uvidíme. Já samozřejmě oslavím Soho a vůbec tam udělám takovou nějakou reportáž, to bude asi za 3 týdny, jako já potom taky dám si na Facebook, nebo možná, že vám kousek pustím live, ale hlavně asi spíš udělám takovou reportáž jakoby celkově o Soho, protože je to zajímavé, jak se měnil v průběhu pandemie vztah i Britů k Soho a Číňanům. Asi podobně to znáte. Takže tak. No, každopádně, co dál? Tak, ne takhle, nevím, jestli mi píšete nějaký komentáře, protože u toho minulého videa jsem viděla nějaký komentáře, který mě teda většinou zdravili, tímto zdravím. Nevím, jestli mě teďko fungujou komentáře nebo ne. Tady zkusím napsat nějaký komentář, jenom pro jistotu. A dobrý, tak fajn. A dokonce 2x se mi odkli, teď jednou. Dobrý, trochu to jako vypadá divně, ale nějak to funguje. Tak pokračuju. Tak, co dál? Takže to je kolem pandemie. Je tak, budou se, Britové se rozhodli, že prostě na to konto a na výsledcích z pandemie, protože vlastně přece jenom se vidělo, jaký lidé končí na jipkách. Jasně, aby to vypadalo dobře, tak se, nebo dobře zajímavě, tak se ukazovalo, že tam jsou taky mladí a zdraví lidé a děti, nějaký jsem tam a tak dále. Ale jako vlastně hlavně na těch jipkách byly
nebo jsou většinou třeba, já nevím, lidé prostě třeba s různými civilizačními onemocnění, anebo prostě takzvaně obézní. A tohle je teda jako si udělali, nejdřív chtěli Britové dělat, jako, což a teda asi taky budou, že se bude jako dávat, nebo zvyšovat daň, nebo dávat daň na cukr a tak dál, protože jakože dělat jako prevence proti obezitě a tak dál, aby se jako i celkově prostě snížil počet hospitalizovaných, já nevím, z diabetes, ale i třeba s infarktem a tak. A teď vlastně to bude ještě na vyšší level a teď chtějí udělat, teď si normálně nechali spočítat studii, a teda to by mě strašně zajímalo, jak to studii dělají. Udělali si šílený číslo, kdy si udělali, nechali si udělat prostě studii vědeckou, jako britský zdravotnický tví a premiér, kolik by se ušetřilo na zdravotní péči, kdyby se všichni, úplně všichni Britové, zhruba těch 66 milionů, stali vegany, nikoli ještě vegetariány, ale vegany, to znamená ani vajíčka, ani síry. To by bylo jako zlý pro mě, jo, protože jako to, bych to trochu zvládala, ale síry a vajíčka jako opravdu potřebu. Tak prosím vás, 30, a teď nevím, miliard, že 30 bilionů, jo, prostě je tam, prosím vás, raz, dva, tři, nuly a plus 30 předtím. To znamená prostě 30 miliard, jo. Tady je to bilion, tam to, v Česku je to miliard, 30 miliard liber, prosím vás, by se ušetřilo, kdyby se úplně každý Brit stal veganem. Tak. Což je samozřejmě jako, vypadá to dramaticky, ale samozřejmě se to nestane. Ale bude opravdu už i, vidíte na různých sloupech a tak jako kampaň, jak je super být vegan, vegetarián a tak. Jako takhle, mě by se to mělo jako těšit, jo, samozřejmě, ale já vím, že když jsem přestávala jíst maso, tak za prvý jsem vůbec nechtěla být původně vegetarián. Za druhý, jako vím, že to je prostě dlouhý proces. A ani jsem, jo, já jsem si prostě původně bylo, že budu jíst akorát kvalitní maso, biomaso. A teď zjistíte, že drahý, jo. Takže jsem si řekla, dobře, tak budu mít bio, ale prostě ho teda, tak budu jíst jenom jednou týdně, jo. Takže prostě jsem nejdřív jedla jednou týdně. A jak musíte pořád dělat nějaký jídla, ty říkáte, co budu jíst, když nebudu jíst to maso, tak vlastně nakonec se naučíte dělat nějaký jídla. A pak už vlastně, pak jsem normálně už zapomněla jíst maso, ne? To se všichni známí říkali, tyhle, jak můžeš zapomenout jít maso. Já se říkám, nevím. A pak jsem si to psala do diáře vždycky, jo, protože jsem si říkala, nevíte, ne, jestli potřebujete ty živiny nebo ne. Tak jsem si říkala, tady budeš jíst maso každou neděli, vždycky přeci jedli v neděli, tak ty budeš taky v neděli. Pak jsem to posunula vždycky na pondělí a pak jsem zjistila, že jsem dva měsíce, jsem si říkala, já jsem neměla to maso. Jsem to už jako by to. Ale prostě tím chci říct, že jsem se vlastně jako odnaučila jíst a byl to proces a bylo to moje rozhodnutí a vlastně tak nějak i omylem prostě dosažený. A teď nějak jako nejím a možná nevím, jednoho dne budu mít třeba chuť na maso, nevím, ale třeba nemusím si představit, že bych nejedla vajíčka nebo tak a nejsem si jistá, jestli to je třeba jako zdravý pro mě, nevím. Ale jako definitivně prostě, to byla moje cesta a já si nemůžu představit a myslím, že není nic horšího, než nutit někoho k něčemu, co nechce. Já jsem třeba nikdy nebyla masožrout, ale prostě vím, že mám v rodině jako rodinný příslušníky, kamarády, kteří jsou jako masožraví a který prostě jako na okurce a mrkvičce nebudou, jo. A prostě přijde mi absurdní, jak tomu nutit, takže jako myslím, že teďko, jako v Česku si myslím, že to tak úplně nehrozí. Ale tady v Británii prostě si myslím, že se bude jako tvrdě přesvědčovat, jako, aby byli lidi vegani. A jako je jasný, že, jo, že se nestanou všichni, ale trošku se bojím, že jako oni si teď udělají tu cestu na to očkování. Takže budou vlastně podobnou cestu razit jako na očkování. Akorát jsem zvědavá, jak to budou jako vakcína, dobře, tak tam někdo přijde, něco do vás píchne, dá vám certifikát, ale jak budou jako zjišťovat, kontrolovat, že někdo jako vegan, tak jako přijdete, řekne, jste vegan nebo jsem vegetarián, jak oni to budou kontrolovat, jako to budou jako krevní testy, z toho to poznají, nebo budou člověka kontrolovat, co jí, nebo jak to, jako jsem zvědavá, jak to chtějí dělat. Víte, jestli taky jednou řeknu, jako máte, to, jako máte covid pasy, tak budete mít jako veganský pasy, jako já jsem hrdý vegan. Jako takhle, já v podstatě jako de facto jsem vegetarián, vegetarián, skoro vegan, ale prostě, jako, že bych to chtěla mít na to nějaký covid pas a představa, že by, nebo jako, že by mě někdo nutil třeba jíst, já nevím, jenom ovesní vločky nebo něco takového a nic jiného třeba, to nevím.
Trošku mi přijde, že se jsem fakt zvědavá, k čemu se jako schyluje. Přijde mi, že je to takový jako dost divný a já prostě nemám ráda, když se někdo do něčeho nutí. Jo. A oni mě pak, jako jestli to budou hrotit, tak mě pak donutí, abych se zastávala masožravců na jejich právo. Prostě jíst si, co chtějí, to bude krize. Jako. Ale jo, no. Musí se bojovat za svobodu, ať je jako jakákoliv. Že? Takže tak. No, takže tohle to se tady jako chystá, ale teďko pojďme k dalším věcem. Teď jenom taková ještě jako vsuvka zábavná. Si víte, princ Andrew, královnín, nejoblíbenější syn, asi třetí, že jo? Jo, třetí. Má čtyři děti, třetí je. A je to její nejoblíbenější syn, že jo, je zapletený do té aféry Pizzagate, vlastně, že taky na těch party a měl nějaký prostitutky, jako dětský a tak dál, do jaký míry je to pravda nebo není, se jako pořád diskutuje, ale faktem je, že opravdu jako z královních peněz, protože vlastně ono se mu teda uskříplo peníze z veřejných fondů a teď teda za něj všechny ty právníky platí královna. Jsou to prej absolutně nehorázní účty a jako protože samozřejmě má top právníky, prostě americký, britský, všechno. A princ Charles a princ William jsou úplně vytočený a strašně proti tomu brojí. Nicméně nevím, čeho tím chtějí dosáhnout princ, ale myslím si, jako, že až se princ Charles stane králem, tak si myslím, že princi Andrewovi začnou jako hodně hodit časy. Ono teda asi možná všem z královské rodiny, protože princ Charles totiž se netají tím, že podle něj by členové královské rodiny měli začít pracovat, tam trošku pocit, že on je librista, že by měli začít pracovat a že by se měli hrozně hodně seškrtat náklady, které vlastně společnost platí na královskou rodinu. Což si myslím, že je docela dobrý a myslím si, že jako už se docela těším, až on bude král, protože si myslím, že ta monarchie nějaký místo v té společnosti má, ale myslím si, že fakt nemusí nosit drahý roby, že stačí a prostě mít extrémní náklady, že prostě stačí ta, jako, ta civilní tvář, to, že prostě tam máte někoho, kdo zná ten protokol, kdo je důstojným reprezentantem země, ale nepotřebujete, aby kolem prostě měl nějaký strašně drahý ansábl a tak, jo. Takže to si myslím, že může být docela jako zajímavý, ale víte, co je to blbý, jo, jako říct, jako těším se už, aby byl král, princ Charles, je to jako hezký, ale to zároveň jako prostě je to takový, jako že pohřbíváte královnu, která prostě zase neuvěřitelnou dobu prostě dokázala, tak jako přežila snad úplně všechno. A, takže je to prostě, je to těžký, jo, tohle to takhle říct. Takže já samozřejmě se těším na to, až bude princ Charles králem, protože si myslím, že bude hodně dobrý král. Myslím si, že pomůže hodně jako různým změnám, možná i jako docela k lepšímu. Ale co se týče, jako zase, že jo, prostě nebude pak královna, takže je to složitý. Tak to byla jenom taková vsuvka. A teďko vám řeknu Djokovic Novák. Já nevím, vždycky někdo mu říká Novák tomu tenistovi, někdo Djokovic, já nevím, jestli používá obojí. To je ten případ, že jo, prostě tenisty, který je proti očkování a on vlastně je, že jo, na ten, já nejsem jako tenistka, neznám to moc, takže nevím, ale ten turnaj prestižní do Austrálie, který se tam pravidelně koná, no a ten, oni ho nepustili, on vlastně neměl vakcínu, vyžádal si předtím nějakou výjimku, že on je opravdu, že ty země, když to vidíte, mají i vlastně pro sporty a sportovní elitní sportovci a tak dále, pravdu, že to bylo kritizované, já si taky o tom myslím si, ale je fakt, že oni to tam měli v těch pravidlech a on požádal o výjimku, někteří, kteří nesouhlasí s vakcinací, tak ji rovnou nepožádali, ale on to zkusil, požádal a oni mu ji dali a pak ho najednou prostě mu řekli na hranicích, že má jako špatný víza, nechali ho sedět na tom. Nejdřív jakoby na letišti čekat, a pak ho dokonce zavřeli a tak dál. Ale co chci říct, já nemůžu mluvit o Austrálii, nejsem tam, nerozumím tomu, vím jenom prostě jak šílený věci z toho, co lidi různě říkají o Austrálii, co se tam děje, že to je snad jako jedna z nejhorších skoro totalit covidových, jaký vůbec v téhle době jsou. Ale to hlavní, co chci říct, co je trošku absurdní, tak prosím vás, nevím, proč nějak se toho chytla Nigel Farage, pan Brexit, znáte ho, ne? To je člověk, kterému Britové děkují za Brexit. 20 let bojoval v Evropském parlamentu, plivali na něj, šklebili se, hnusný na něj byli, smány se mu a on vyvedl Británii z Unie. Pak se pohádali s Borisem Johnsonem, on mu přenechal voliče, odešel a spousta lidí kvůli tomu nasraných. Pak se celá, jsem řekla zprostý slovo, no to nemusím vypípávat, stejně ani nemůžu. No a oni potom, že jo, pak se prostě z té strany stali nás dlouhá stoj, já se nebudu vysvětlovat prostě.
A on potom odešel z té strany, úplně jako z politiky, a řekl, a začal dělat svůj video kanál YouTube. Když se začaly dělat GB News, to je ta pravicová televize nová, něco jako Fox News tady v Británii, tak nakonec si ho tam pozvali před pár měsíci, tam začala dělat jako moderátora. A já teda musím říct, že jako tohle mu úplně jde. On je opravdu výborný politický komentátor, moderátor hlavně. A on fakt jezdí, dělá reportáže. On je jako opravdu normálně, se z něj stal novinář, tyjo. Tak se to většinou děje obráceně. Třeba Boris Johnson byl nejdřív novinář a pak šel do politiky. Takže Farage byl nejdřív v politice a pak skončil v médiích. To je celá jako sranda. Nicméně, Nigel Farage je očkovaný, má dvě vakcíny a propagoval vakcíny, ale teď řekl, že do třetí už nepůjde a že začíná mít pocit, že na nás všechny ušeli nějakou boudu. Protože nám nejdřív slíbili, že se provakcinujeme, všechno bude v pohodě, ale proč bychom měli do sebe píchat třetí vakcínu, která drží 10 týdnů jenom, stejně se pak musí na čtvrtou a hotý se ještě zjistilo o té čtvrtý dávce, že vlastně, jako jasně, wow, najednou máte hodně protilátek, ale během dokonce, zatímco ta třetí booster, ten vydrží aspoň, ta třetí posilovací vydrží aspoň 10 týdnů, tak ta čtyřka vydrží dokonce jenom pár hodin, jo. Takže prostě už to vypadá, že vakcína, že prostě vakcíny nepůsobí jako lék, nemůžou prostě během pandemie se to, no prostě dobře, nějaký odvodnění to mělo, ale teď už to prostě začíná být úplně jako šílení, že jo, prostě další a další dávky, to už jako nedává smysl skoro nikomu. Takže on prostě proti tomu začal jako taky protestovat, no a teďko vlastně ten samozřejmě Djokovic Novak se on tam o něm dělá nějaký reportáže, komentoval to na tom svým Facebook, YouTube a na GB News. A nakonec se rozhodl, prosím vás, a odjel do Srbska, odtamtud vysílal, pak snad, já nevím, jestli do Austrálie, ho asi nepustili, že tam bude, nebo ne, prostě odjel do Srbska a pak bojoval, prosím vás, najednou prostě tamtud vysílal a pak bojoval a mohli se jim teďko dostat toho tenistu z toho vězení. A on teda se v tom taky sehrál jako docela velkou roli, jo. A jako je to jako docela zajímavý, protože se to stává jako jednou z ikon. Ono teda tady to úplně není úplně všema dobře přijímaný v anglosaském světě speciálně, protože v anglosaském světě jsou hodně lidi, hodně jsou hákliví na privilegia VIP a důležitých lidí, nesnáší to. Zase znova dneska v parlamentu vytáhla se dneska znova prostě plný noviny kauzy, zase znova se vytáhla ta party, že jo, prostě co měl Boris Johnson, když byla u závěra, když byl lockdown a zjistil se, že tam bylo pozvaný snad 100 lidí a pořád něco novýho na to jde, jo, prostě lidi zavřeli, sami si dělali party, jo, prostě. To bude ještě jako mít možná s nějakou dohru, vidí se. Každopádně hodně to nalomilo důvěru v Borise Johnsona a jeho tým. No a lidi jsou kvůli tomu jako hodně naštvaný. A tyhle věci berou citlivě. A oni teda to berou taky tak, že Djokovic, že měl v podstatě ten tenista, že v podstatě tak buď taky neměl zažádat o mýmku, anebo prostě se měl teda to vědět, že se měl nechat naučkovat. Jako popravdě mezi náma. Já si myslím, že většina těch sportovců, kteří jsou naočkovaný, tak si myslím, že prostě šli doktorovi, dostali štempl a odešli bez injekce. To si myslím o většině. Že pokud jste VIP, proč byste prostě do sebe něco nechali jako píchat, když máte prostě stejně pravidelné prohlídky a budete riskovat prostě, že si vyřídíte dlouhobudovanou fyzičku. Jako já si myslím, že málo sportovců je těch elitních, je skutečně opravdu naočkovaných. Takže kdybych chtěl odvádět, tak si prostě opatří certifikáš a má to a všude s tím jezdí. A jako, ne, že bych to chtěla nějak omlouvat, ale prostě jako mezi námi tady na internetu veřejně si myslím prostě, že jsou prostě lidi, kteří chtějí vždycky ty krizovky nějak přežít a hotovo. A jsou prostě lidi, kteří chtějí bojovat a chtějí si uhájit svůj názor. A prostě on to tak udělal a pro hodně lidí si všímám, že on je prostě vzor jako z těch, co začíná, nebo pochybujou o tom, že ty opatření jsou jako reální a v pořádku. A samozřejmě teď se řeší, dokonce někdo říká, že vlastně on je vítěz toho Open. Já nejsem teniska, aby zapomněla no prostě toho turnaje tenisovýho. A protože vlastně v podstatě on je taky divný, že on v podstatě byl hvězdou, pravděpodobně by ho vyhrál, teď ho tam nepustili, je taky divný a když vám schválí výjimku, tak proč mu ji teda schvalovali, tak mu rovnou měli říct, že ho tam nepustí, že jo, a nedělá jídle štráchy. Takže je to celý jako zvláštní,
a tak. A chci jenom říct, že vlastně tady ten jako prostě pro někoho, pro hodně lidí je jako ten, jako až mě překvapilo, že hodně lidí, ale tomu jako tleskalo. A dokonce i hodně lidí tomu Nigelovi Faragovi jako psalo, no ale tak jako prostě proč vy teda jako tady s váma nemůžu souhlasit, protože prostě proč vy se ho zastáváte a tak, jo. Takže prostě on je jakoby VIP a proč on má mít jiný pravidla než jiný, je pravdou, jakože v té Austrálii oni jak lidi byli hodně naštvaní, že oni je nepustili ani třeba z rodinných důvodů cestovat, z pracovních nějak, tak oni prostě jakoby si říkají, no vida, my jsme nemohli taky, tak mají teďko radost, že jako ani ty elity nemůžou. Ale pravdou prostě je, že mám trošku pocit, že elity si klidně cestujou, ale prostě tenhle ten je braný jako odstrašující případ, jo. Takže já si trošku myslím, že to je takhle. Jinak já nevím, vy mi vždycky píšete nějaký komentáře, ale prostě já nevím, jestli se to zaseklo, že od toho minulého videa jsem ji potom viděla, až když jsem to vypla. A tady prostě žádný nevidím, vidím jenom tady ten jeden svůj, tak doufám, že se to nezaseklo. Jestli jo, a vy jste mi tam nechali nějaký komentáře, tak já prostě vám na ně potom odpovím, napíšu, až skončím tady i na tom prvním dílu videa, jak se to potom seklo. A odpovím vám na to, takže pokud chcete, tak se když tak ptejte, akorát vám teda neodpovím takhle, protože dneska ho tak říkám kvůli tomu nastavování, nevím, co to ten Facebook dneska prostě kutí. Ale to nevadí, takže takhle. Takže tohle jste kolem toho Djokoviče a pak jsem se ještě chtěla, jo, to je asi to nejhlavnější, opak taková vtipná věc, ale to je jenom jako vtipnost. Tak prosím vás, hymna. Tady to mi přišlo fakt jako vtipný. To je takový jako, že si říkáte, jako, a to už nemají co řešit tý sněmovně. Prostě několik těch konzervativních poslanců ve sněmovně, tenhle týden to nějak bylo, tak přišlo s tím, že by bylo dobrý, aby BBC vždycky na konci vysílání každýho dne pouštěla hymnu. A to ona vždycky končí vysílání v jednu hodinu a pak nějak následujou jako automaticky news, se přebírají novinky nějaké jako další jako vysílání. No a v tomhle té chvíli, v té jedné hodině po půlnoci, že by se měla vysílat hudba, chci říct, hymna, God Save Queen. A ten důvod byl jako, že to bylo patriotický a aby to smělilo národ. Což zní jako hezky. Na druhou stranu si myslím, že jako tohle to národ nestmelí. A navíc jako v jednu hodinu noci nevím, koho chtějí smelovat. Jo. Nejsem si úplně jistá, jestli ti, kteří jsou v jednu hodinu noci ráno, chtějí s někým smelovat. A pokud jo, tak asi ne hymnou. Já nevím. Já jsem se tomu jako smála a ty jsem si řekla jako, ale já když teďko vidím, co dělá ta česká vláda, tak jsem si řekla, hele, jako, počkejte, oni taky přijdou, že to jsou v uvozovkách taky konzervativci. Já vím, že vy potom říkáte, píšete, ne, tahle vláda není konzervativní. Jasně, jako s Pirátama, Topkou, částečně část lidí odstanu, jako asi jako evidentní, že není konzervativní, jo, otázka je u český, ODS a tak dále. No, jsou konzervativní asi jenom lidovci, jo, opravdu. A já chápu, ale ona popravdě řečeno, ona ani ta vláda Borise Johnsona je tak jako napůl konzervativní, jo. Dělá jako extrémní kompromisy, takže s otázkou. Ale tím, co jsem chtěla k tomu hlavně říct, tak umíte si představit, že by prostě český poslanci jako z těch vládních stran, těch konzervativců takzvaně, z té pětikoalice. No, řeknu to tak, pětikoalice teda. Takže by prostě přišli a jako chtěli, aby se jako na konci vysílání České televize vysílala hymna. Tak vlastně ono to bývalo. Někdo mi potom vlastně připomínal, že ono to bývalo, když jsem to psala na Twitter, že to kdysi bývalo. Takže se vlastně jako hrála a no, fakt to asi nikomu nevadí, to jako nechá zapomitou něco, ale taky si říkám, co by na to pak říkali jako lidi v České televizi, jestli by pak nešli protestovat, nezabarikádovali by se na Kavkáž, že to je moc jako... Když ono záleží asi na tom, kdo to navrhne, kdyby to navrhla paní Pekarová Adamová, že by se to hrálo a u toho by se vysílala třeba tvář Václava Havla, tak si myslím, že by to asi schválili. A kdyby to navrhl úplně to též Tomio Okamura, akorát bez té tváře Václava Havla. Tak si myslím, že by to neschválili. Protože principiálně nejde o zákon, ale kdo ho navrhuje.
Ale nic, to má být vtip, jinak jsem si všimla, jako, a ještě to jsem chtěla říct, představte si, co mě napadlo. Já jsem si všimla, že tady se děje takový jako vtipný věci v Česku, ještě pan Farský ze Stanu, že pojede na nějakou stáž. To jsem zrovna dneska na mě vykvěplo tadyhle z internetu, když jsem se snažila naladit to své vysílání, takže tak jsem se tak přelítla, že pan Farský pojede do Ameriky, asi zřejmě do Washingtonu, nějaký úžasný stipendium. Já teda vím, že že třeba lidi z Evropské unie, z Evropského parlamentu, z těch různých, jak se jmenuje, frakcí a tak, že jezdí do Washingtonu na takový ty politický školení, to si nedělám prdel, jako oni opravdu jezdí, jo. To jsou jako, že tam jsou na stáži, aby viděli, jak to funguje tam a vlastně jako zpětní tam jako je čilá komunikace, jo. Jednak se tam navazují vztahy, no to je hlavně networking, vy si tam navážete vztahy, takže ono je to, tam je spousta věcí, které se jako tolik neví, ale co chci říct, jo, jsou to prestižní prostě stýpka. A tak, takže vlastně zřejmě nějaký takový má asi pan Farský, jinak Fulbright a tak dále, tyhle ty nadace jsou většinou třeba buď pro studenty vědce nebo učitele, jo, většinou jako pro nikoho jiného moc nejsou. A pan Farský je trošku starý na normální stáž, ale budiš. Ale nebuď mu přáno, jenom jako by se myslela, že chce jak se něco pozitivního dělat jako tady v české zemi a jako se nechá zvolit do parlamentu a pak odjede do Ameriky na půl roku, tak jo, co, to, jako... Až to vypadá jako na politické školení, jako co si o tom má člověk myslet, jo. A nebo prostě se nechat zvolit do parlamentu a českýho a pak odjet prostě do Británie, teda do Ameriky, nebo tam to jako být poslanec, i když teda říká, že bude posílat svý peníze, ale tam nejde o ten pleč, jo, tam jde o ten, že poslanec, tak má být v Česku, ne. Protože takhle můžu já teda příště budu kandidovat, taky budu, se stanu poslancem, poslankyní, a budu rovnou na Ferovku řeknu, hejte, jako já budu jako v to a budu se s váma vždycky se budu dívat online na ty přenosy, budu jako online hlasovat tadyhle z Londýna. Budu tady dělat jako exilovou poslankyni z Londýna. Jo, jako dobrý, bude se vám to líbit, prostě. Takže nebo co, prostě. prostě. Já nevím, co si o tom mám jako myslet, jo, prostě. Mně přijde, že tato vláda dělá jeden lepší přešlap než druhý, jo, paní Pekarová Adamová, ta se vždycky vyjadřuje snad úplně ke všemu, na všechno má názor, ale sama vlastně ve skutečnosti, když měla potom začít něco dělat, převzít ministerstvo, do kterého celou dobu 4 roky répala, pak najednou zjistila, že vlastně nechce, že radši bude za 200 tisíc promenádovat u mikrofonu a kritizovat kde koho. A víte, předtím jste ji mohli brát aspoň trošku vážně, byste říkali, tak pak bude bojovat o to ministerstvo, něco ukáže, něco udělá, má nějaký plány, má nějaký názor. No teď. Teď mě je v podstatě jedno, ať se říká, co chce, víte, že stejně nic nemyslí vážně, že jenom baví mluvit. Takže prostě vlastně zničila si sama v podstatě tu, podle mě, ten svůj kredit. Já jsem si dokonce všimla, že teďko tam teď zase něco řekla ohledně Orbána a tak, se situace v Kazachstánu, nevím, co bylo, takže se nebudu dostávat ani jednoho, ale když jako, ale jenom jsem si všimla, že opravdu jsem pak odkud. Mě poslední dobou baví čísla mě ty komentáře pod těma článkama některýma. Takže když jsem se rozklikla ten článek normálně přes, to byl myslím na Seznamu nebo na Novinkách s paní Pekarovou Adamovou, co pěkného řekla, ale normálně snad Novinky, Seznam trhly rekord, protože tam bylo snad 10 000 komentářů, to snad nebylo ani za celého covidu, jako jo. To jsem, jako, jsem si řekla, tyjo. Že to je jako je číslo, jako. To, já mám pocit, že paní Pekarová Adamová by neměla moc jako výjíždět hranice Prahy, bych řekla, že je tak jako na hranici její bezpečnosti, možná ještě středních Čech, ale jako, nemyslím snad jako fyzický, ale jako, no, nebudu nic jiného říkat, ale já bych si ráda vážila třeba za to, že je vzdělaná, že má dobrý nápady, nebo že něco, jo, prostě jako, ale není asi moc jako, nevím, co si o to myslete. Přijde mi, že prostě nic nemyslí vlastně vážně, jenom, jakoby jenom ráda kritizovala a udržovala si pozornost tím, že kritizuje a dělala jako kauzy. Tady se tomu říká jako, a angličtina má takový hezký název, for no sake, jako pro nic za nic, jo, nic za děláte, jako, jestli proč. A ona dělá spoustu věcí for no sake, taková no sake, for no sake, poslankyně, to je předsedkyně sněmovny, jako z mýho úhlu pohledu. Takže tak. Tak jo, tak já myslím, že jsem asi řekla tak nějak, ale prosím vás to, jako vidím to z Británie, možná, že to vidím zkresleně, ale já mám prostě jako, já ocením i protivníka v úvozovkách, jako fakt jako rostla jsem z nápadu Jany Maláčový.
ale prostě byly to nápady, měla koncepci, měla opravdu jako něco a viděli jste, že něco chce dělat a šla do toho. A opravdu si ty prachy odpracovala na tom ministerstvu a ten post. A nestoupla si jen tak mikrofon, když se šla promenádovat a říká věce, ani neví pořád něco. Takže jako to člověk pak prostě přece jenom ocení ty, co nemá rád, ale jako oceníte jakože respekt, že aspoň jakože něco, když na rozdíl od těch, kteří prostě vlastně jako ukážu, že ani to balím prachy a uteču. Tak jo. Jako někteří politici na mě tak působí. Tak já budu dneska asi končit. Já se pak teda podívám na ty komentáře, jestli jste něco psali. Fakt se omlouvám, že vám neodpovídám, protože já totiž nevidím prostě. Oni se mi sice tady ukazujou, ale i když dám jako aktualizovat, tak se nic neukazuje. A u těch minulých se mi to taky takhle ukazovalo a pak jsem zjistila, že tam jsou, takže já vám prostě odpovím takhle. A dám obě videa nějak dohromady potom dohromady na YouTube zítra. Tak tam si to můžete v klidu poslechnout. A příští týden budu vysílat a snad to bude už lepší a v pořádku. Tak nebude to taková divočina jako dneska. Takže tak, no. Tak se mějte hezky. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak ještě potom teda napište. Já se potom podívám, odpovím vám ještě dodatečně. A děkuji, že jste vydrželi. No a přeju vám hezký týden a držme si teda palce, aby opravdu ta pandemie končila. Vypadá to, že Omikron je laskavý a bude ukončovat pandemii. Takže tak. Mějte se hezky. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.